Dnešní díl Flow vám přináší UniCredit Bank. Podnikejte s výhodným úrokem a účtem zdarma. Vystudoval matematickou statistiku a teorii pravděpodobnosti a také psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Přes 20 let přednášel na katedře psychologie. Je autorem metody sociomapování, která umožní dobrou orientaci ve vzájemných vztazích. Založil společnost Quet Group, která se zabývá personálním poradenstvím a koučováním. Dnes patří Radovan Bachbouch mezi nejžádanější psychology nejen českých top manažerů. A Radovan Bachbouch je naším hostem v pořadu Flow Balance. Dobrý den, vítejte tady u nás. Dobrý den. Pane Bachbouchu, vy se mimo jiné zabýváte zkoumáním štěstí nebo toho tím, jak být šťastnější. A na to se vás hodně novináři ptají. A mě by zajímalo, jak se díváte na fenomén dnešních dětí, které nejsou podle výzkumu moc šťastné. Mají úzkosti, mají deprese a je to vzrůstající problém společenský. Je to vzrůstající problém, vlastně trend, že ty parametry mentálního zdraví jsou u nich horší, když bychom řekli, že žijí v materiálním blahobytu a možná i v vztahovém blahobytu, a přesto to neustále stoupá. A myslím si, že je jednoznačná vazba, tak jak se to jeví z těch výzkumů, mezi narůstáním depresivity a úzkosti, dokonce i panických poruch a podobně, a užíváním sítí. To je jeden z důvodů, proč to tak je. Těch důvodů je samozřejmě víc. Mění se vlastně i to, jakým způsobem je člověk zavzat do toho sociálního prostředí, protože dřív vlastně to bylo tak, že ty děti měly nějakou partu a v ní si trénovali všechny ty sociální dovednosti, znali se mezi sebou a hráli si spolu, běhali venku. Dneska to tak není. Dneska vlastně jsou ve větších, možná takových jako davovějších skupinách a více se vnímají virtuálně, třeba přes právě ty sítě, a ty nedávají úplně dobrý prostor pro trénink těch sociálních dovedností. A jak velký je to problém, že děti prostě nechodí ven, jako jsme chodili, jako chodili generace předtím, že prostě nechodí po škole se někam vyběhat, protože to je vlastně velký fenomén, nejenom český, ale celoevropský, a mluvil tady o tom taky šéf programu Trenéři do škol, že s tím souvisí i nárůst obezity mezi dětmi. Jak velký je to problém z hlediska jejich psychiky, podle vás? No, vy to zmiňujete obojí. On je to problém fyzický a je to problém psychický. On to spolu souvisí. Je to dáno tím, že vzrůstá čas, který tráví vlastně na iPadech, který tráví na těch sítích, který tráví u počítače, tak to je daleko větší objem. A to jde na úkor toho času, který dřív, toho volného času, který trávili venku a trávili vlastně běžným hraním. Jako leta se hrály pořád stejné hry a je zajímavé, jak se to mění, kolik her, které byly úplně přirozený, jako Slepá baba, jo, Honíčka a podobně, na schovku, že jo. Tak jsem viděl teďka knížku, která se jmenuje Retrohraní, teď je to tam všechno popsané, taky krvavý koleno a tak dále, co si člověk pamatuje, a oni to ty děti fakt neznají. Jako, když můj syn hrál jako na schovku, tak hrál na iPadu, jo. Jako, že prostě ty hry se přesunuly do jiného prostoru a bohužel to netrénuje, jak ty dovednosti fyzické, tak samozřejmě má to i ty důsledky psychické. Jo, protože třeba pro řadu her je důležitý víc čekat, trošku strategičtěji se pohybovat. Dneska vlastně všechno je v daleko rychlejším tempu. Je důsledek těch sítí i to, nebo vlastně těch technologií, že se dnešní děti moc neumí nudit a furt chtějí nějaký vlastně program a nějaké vjemy, že jsou na ty vjemy prostě zvyklé? No určitě. Ona vlastně, když se bere objem informací, tak jich mají daleko víc, než jsme měli my rozhodně. A je to trend, který stoupá, že jsou zahlceny těma informacemi a tím pádem jsou taky zvyklí ve chvíli, kdy je něco neuspokojí, nechytné v prvních vteřinách, nějaký video a podobně, tak už přeskočit někam jinam. Ale tím pádem se ztrácí jedno z základních umění, který vlastně bylo velmi důležitý pro to, aby vznikaly nějaké nové nápady, aby si lidi něčeho všimli, a to je umění třeba čekat. Já dám jeden příklad. Já jsem byl na promoci své prostřední dcery před měsícem
A teď jsme tam byli v té aule, čekalo se na ten program a rozhlíd jsem se a tam většina, ale i dospělých, to nebyly jenom děti, ale bylo jich tam hodně, těch studentů, tak scrollovali na telefonu. Jakože že vlastně tam nikdo nebyl takový natěšený, že to přijde jako před koncertem nebo tak. Rozhlížíte se, trošku si uvědomujete ten prostor, jdou vám hlavou vzpomínky na vaše studium a tak dále. Ty lidi pořád něco dávají do té hlavy, ale přitom nekvalitního. Vidíte, jak to jenom projíždějí, to nemůže mít žádný dopad. No. Tak to vidíte i na zastávkách, i v dopravě. Je to docela jako běžný vlastně fenomén, no, že jsme zvyklí pořád být nalepení na tu obrazovku na mobil. Já bych se ještě chtěla zastavit u jedné věci. Vy jste říkal, že děti a jejich úzkosti nebo dospívající, že to souvisí právě s těma sociálníma sítěma a s těma technologiema. Taky jste říkala v jednom z rozhovorů, že děti se chovají specificky, nebo ty teenageři, že na těch sítích špatně snáší kritiku, že si ji berou velmi emocionálně a přitom sami jsou extrémně často krutí a velmi kritičtí. Čím to je a není to takový jako paradox, že je někdo citlivý a přitom je kritický k jiným? Jo. Ono, kdyby ta výměna komunikační byla tváří v tvář, tak vlastně by to nemělo vznikat. Protože tam je to takový, že si vzájemně kalibrujou ty lidi ten přístup a nakonec to končí u něčeho, co je spíš snahou dohodnout se. Jo. Vemte si, kolikrát vlastně, když člověk přijde nastavený na konflikt a teď za váma přijde fyzicky a teď vidíte, že je v první chvíli rozčilený a začnete se s ním bavit, tak jak často to končí u toho, že je tam nějaký smír a odchází spokojeně. Když vám budu psát, už třeba e-mail, když vám budu psát, tak tam tenhle efekt není, protože já nemám vaši bezprostřední reakci. Jako, že se pousmějete, že je vidět, že k tomu něco řeknete. Takže já tak, jak to teďka cítím možná i na základě nějakých chybných nebo jednostranných informací, tak vám napíšu mail, během kterého nedojde k nějaký katarzi a k tomu, že bych na konci řekl, jo, máš pravdu a vlastně jsme si to hezky vyříkali. Ne. Bude velmi tvrdý, vy si ho přečtete, já u toho nejsem, vy si tam doplníte ještě horší intonaci, než třeba jsem měl a už si to takhle vyměňujeme. Takže jedna věc je to časové zpoždění. Že to není jako kalibrované a synchronizované, ale že ten člověk vlastně jako to dá do té často té vstupní intenzivní emoce, která tam byla, která byla negativní a na to ten druhý, takže se to vlastně dostává do takové spirály vlastně, která to zhoršuje. A druhá věc je, která v tom hraje roli, je to, že já nevidím ten váš výraz, když něco řeknu. A většina lidí, kdyby třeba řekla něco tvrdýho a teď vidí, že třeba vrkli slzy tomu člověku do očí a tak dále, tak většina lidí má nějaký cit, že si uvědomí, že to přehnali, že to hned třeba trošku zmírní a podobně. Ale když napíšu někomu takhle něco nebo napíšu tak, jak je to v diskuzích opravdu nějaký extrémní stanovisko, tak vlastně já nevidím, co to s ním dělá. Ale vidím, jak hned ostatní mi tam dávají za to body nebo to vyvolá nějakou jejich silnou reakci. Takže oni jsou velmi tvrdí, ale sami, když jim někdo něco napíše, tak prostě smažou tu fotku, kterou tam třeba dali, která neměla tolik lajků. Takže vlastně oni jsou citliví na to, když to dostávají. Samozřejmě, že se jich to dotkne, že jim tam něco ošklivého někdo napsal, ale vlastně neuvědomí si, že to též můžou způsobit i druhé straně. No, takže očekávají spíš jenom ty lajky, tu pozitivitu jako v tom běžném kontaktu, ale ten návyk vlastně ze sítí klidně tvrdě říct někomu něco, co si myslí, ten se potom přenáší i do toho kontaktu, anebo někdy je to takový, že jsou vlastně nejsou z toho říct v tom přímém kontaktu, ale říkají to na těch sítích, čemu se říká relationship. Jo, jakože. A čím to je? To je vlastně teda, že to nemají natrénované z toho normálního, klasického, z těch klasických interakcí mezilidských, jo? Takže tam chybí třeba nějaká empatie, dejme tomu. Jo. Protože empatie hodně jako rozvíjíte taky tím, že vidíte, co se v tom člověku děje, co on přímo neverbalizuje. Takže je důležitý, že umíme číst tvář, obličej, tohle emotikony nenahradí. Navíc emotikon to je rozhodnutí, to tam dáte a vlastně to takhle nemusí probíhat. Takže vlastně se i zhoršuje ta schopnost číst něčí obličej, taky to vyjádřit vlastně v tváří, v tvář.
Takže oni jsou třeba velmi odvážní, když si SMS-kujou, ale pak, když se potkají ve škole, tak prostě vidíte, že velmi stydlivě jako na sebe reagují. A teď byste očekávala stejnou odvahu, protože když se díváte na to, co třeba devítiletý děti jsou schopní si napsat, tak si řeknete, to je teda jako už hodně pokročilý, když si vzpomenete na to, když jste k nějakému takovému typu konverzace dospěla třeba vy. Jsou mladí lidé sněhové vločky, jak se o nich posměšně říká, jsou citlivější? Jsou citlivější. To posměšně, no tak samozřejmě, že oni to citlivě vnímají, protože jako to je dokázané. Na tom, jo, jsou citlivější, tak je to vidět i na tom, že vlastně se zvyšují ty parametry zasaženosti, ty jejich zranitelnosti. Jo, tak musí buď se stupňovat to, čemu jsou vystavené, a to se objektivně nestupňuje. Ta míra stresu nebo tak jako to. A nebo se stupňuje to, že jsou citlivější a reaktivnější na tyhle věci. A samozřejmě jsou tam i rozdíly, ženy jsou citlivější než muži. Dívky víc než hoši. A čím to je, že jsou teda dnešní mladí lidé citlivější? Bavíme se asi obecně o generaci Z, dejme tomu, aby jsme to nějak zarámovali, nebo 20+, dejme tomu. A čím to je, že jsou to citlivější lidé? Je to třeba výchovou dáno třeba, nebo čím podle vás? Tam těch faktorů je víc. Jo. Určitě jeden z nich je to množství informací, které často ale jsou informace, které navozují strach nebo úzkost. Když bych nevěděl nic o okolním světě a vlastně nedíval bych se na noviny, nečet bych zprávy a byl bych tady, tak si řeknu, že svět je krásný. Když se začnu dívat na televizní zprávy, když začnu číst, co se všechno děje, tak vlastně ke mně dospívají informace o tom, co všechno mě může ohrožovat. Jakmile si čtete, že někde něco se stalo, tak si to člověk hned stáhne k sobě a ta schopnost rozlišit mezi tím, co je reálné, co je pravděpodobné, potom se docela mění. Navíc jako všimněte si, kolik je různých filmů, které mají úplně jako děsivý obsah. A ono to proniká do té, když někdo jako v takovém nastavení ne už úplně bdělím se na něco takového dívá, teď to proniká jako obsah do té mysli. Takže se tam objevují docela jako děsivý věci, ale spíš právě z těch sítí a z filmů. No a jako potom ten mozek to vyhodnocuje jako reálný nebezpečí. Na druhou stranu, a na tom se shodují i zaměstnavatelé, tahle mladá generace, která vstupuje na pracovní trh, tak mnohem víc dbá o svoje duševní zdraví, o nějaký work and life balance, nechtějí se prostě udřít jako ty předchozí generace. Tak není třeba tohle pozitivní trend, že by to mohlo i celou tu společnost nějakým způsobem posunout? Že ti lidé už mají nějaké hranice? Ta logika je v tom taková, jako když prostě máte nemoc, když člověk má chřipku, tak je víc citlivý na to, co mu dělá dobře, co ne, a víc o sebe pečuje. Jo, to jde ruku v ruce, takže prostě, když má víc energie, tak to tolik neřeší a jak má začne mít teplotu, tak řeší, jestli prostě se nepřikryje, jestli si neudělá čaj a tak. Takže myslím, že ta citlivost jde ruku v ruce se snahou najít nějaký nástroj, který tomu pomáhají. Ale některý z těch úplně přirozených nástrojů v té výbavě nejsou. A jeden z nich, vy už jste ho zmiňovala, je právě to chození ven. V covidu to bylo výborně vidět. Jo, mimo jiné, myslím si, že covid naučil některý lidi zase chodit víc ven než dřív. To je jeden ze základních způsobů. My jsme žili v přírodě, takže vlastně je to důležitý způsob, jak ten člověk přijde na jiný myšlenky, jak se uvolní. Myslím teďka nejít někam do centra města, ale spíš do přírody, projít se a tak. To je tak jednoduchý, tak přirozený. Tady to bylo století, tisíciletí a vlastně dneska oni toho mají méně. Jsem slyšela, že vlastně i ta zelená barva nám dělá dobře. Že tak evolučně vlastně je to spojený s přírodou, tak je to tak, že to pak můžeme přenášet a i když jste někde v místnosti, tak samozřejmě, že přítomnost kytek taky snižuje ten stres, jo? A přítomnost zelené barvy, tak ale nejlepší je prostě jít do té přírody. Začíná školní rok, proto bych se ještě zastavila u těch teenagerů nebo u těch školních dětí. Psychické zdraví dětí v Česku se zhoršuje, 3 z 10 deváťáků trpí úzkostmi, 60% je pak přesvědčeno, že pokud přijdou do školy, smutní učitele to nebude zajímat. To jsou data Národního ústavu duševního zdraví. Ministerstvo školství to chce výhledově změnit, chystá reformu a měli bychom se víc potom věnovat vlastně psychickému zdraví dětí ve školách. Vítáte tu iniciativu a přišla za 5 minut 12 nebo už po 12?
No mírně po 12. ale pořád jako je možné to dohnat. Vítám jednoznačně. Myslím si, že tohle v těch předmětech učených chybí, že se pořád hodně učí fakta děti, a když si vezmeme, ono dnes ta fakta jsou dostupná, ta hodnota toho, že něco vím z paměti v době, kdy si všechno během pár vteřin vyhledám a ani to nemusím hledat někde v knihách, to už není to, co by si člověk měl z té školy odníst. Co si teda má z té školy odníst? Já si myslím, že jsou to hodně ty softové kompetence. Mě mrzí, že se pořád neučí takové ty základní věci jako stress management, jako obecně jsou školy, kde už na to víc myslí, ale obecně, aby to byla součást kurikula, vyjednávání s lidmi, jo, jako konflikt management, jo, to mi přijdou fakt tak důležité věci pro život. A to v manželství už je pozdě, aby člověk se učil opravdu třeba konstruktivně se na něčem dohodnout a tak. Jako nějak se to naučíme, ale existuje nějaká best practice. Když se člověk nad tím může zamýšlet. Už jsme to tady zmínili, vy jste to zmínil, že vlastně žijeme v době, kdy jsme přehlceni informacemi, že i z toho nám není často dobře. A pak do toho vstupují ještě dezinformace. Velký problém dneška. Jak velké riziko je to podle vás, celospolečenské dezinformace a to, jak jim někteří lidé věří? No obrovské. Jo, obrovské. Teď je otázka, jestli ještě pro ty děti je to složitější. A to jsme zase trošku u školy, protože dřív, dejme tomu, ty informace byly víc ceděné, cenzurované, bylo jich míň. Dneska je to ze všech stran, ještě je to složité v tom, že ty algoritmy jsou takové, že člověk se potom dostává do nějakých sociálních bublin, kde už prostě jako se to třeba extremizuje, to je vidět na těch jevech, jako sociální polarizace a podobně. Takže vlastně jako jeho názory ho dostávají do ještě extrémnějších jako poloh jako a do kontaktu s lidmi, kteří jako jsou ještě dál v těch názorech, tak tam není ani prostor pro nějaké rozumné vyříkání si těch věcí. A co se ztrácí, nebo co není ztrácí, co není úplně dostatečně učené, nebo čemu není věnována taková pozornost, je kritické myšlení, aby člověk dokázal odlišit ty zdroje těch informací a aby měl nějaké základní schopnosti čerpat kvalitu informací. Kvantita nenahradí tu kvalitu informací. Možná i nějaká mediální výchova, zdroje, mediální výchova, no, kterým věřit to, a ne. Protože tady je tolik různých jako konspiračních teorií a fejkových zpráv a tak dále, ale jak to rozeznat? A to bude ještě horší teďka s AI, protože vlastně tam už vůbec jako ten obraz je reálný nebo není reálný a když vycházíme z toho, že člověk prostě má tendenci si konfirmovat svůj názor, který ani nemusí být úplně správný, tak jako jakými mechanismy ho vlastně podpoříme v tom, aby si dokázal vybrat to opravdu jako hodnotné mezi tou spoustou dostupných informací. Teď navážu na to, co říkáte, jak se vyznat v množství informací a v množství nabídek na to, jak být šťastnější, kterými je vlastně zahlcený internet nebo sociální sítě, je spousta lidí, kteří nabízejí zaručené recepty. Vy se tím zabýváte, proto se vás taky na to ptám. Jak se v tom vyznat? Jak neuvěřit, nenaletět, neublížit si třeba ještě víc? No, je to hodně spojené s tím, že ty nejpřirozenější způsoby bývají velmi, velmi dobré, čím je to víc spojené s tím, že člověk někam musí jít, musí za něco zaplatit a tak dále, tím bych byl opatrnější. Jo? Myslím si, že tomu, aby člověk byl spokojený, pomáhají malé věci, to, že jde ven, že má doma nějaké třeba zvíře, že je s přáteli. Kolem tohohle se biznis nevytvoří. Když tam vidíte nějaký biznis, tak by člověk měl být ostražitý. Jednoduchý způsob, jak třeba se to dá odlišit u knížek, když máte hodně knížek na téma štěstí, je podívat se dozadu, jestli prostě je to spojeno s nějakou reklamou na další produkty od toho autora a že půjdete na jeho semináře a podobně, anebo jestli je tam hodně vědeckých článků, tak to je jeden ze způsobů, protože na první pole třeba podle obálky to rozeznat nejde, ale podle rejstříku docela dobře. Usilovat o štěstí je prý podle vás nebezpečné, musíme na to jinak a neusilovat o štěstí. Tak jak na to?
No, abych to uvedl na pravou míru, já se, někde jsem to určitě takhle říkal a jsou knihy, které o tom, třeba jedna z výborných knih na to téma je Antidotum, jo, že vlastně taky ty lidi, kteří hledají to štěstí a jdou někam hodně daleko za ním, tak vlastně se ukazuje, že jsou to takový super klienti všech těch různých pochybných metod a postupů, že je lepší to hledat tady a teď a v těch menších věcech. Já spíš bych to přerámoval, že nedává smysl hledat jednou provždy někde to štěstí jako konečné řešení, ale spíš se snažit vytvářet ty šťastné momenty během každého dne. Jo, a k tomuhle ty lidi víc, jakože by měli být citliví vůči tomu, jestli dneska prožijí hezký den, co uděláte pro to, abyste dneska jako zažila hezký den, to je o tom, sestavíte se, sednete si na lavičku, dáte si kávu, spíš k takovýmhle malým věcem, aby člověk směřoval, než k šťastnému vyřešení svého života. Takže to vlastně tím receptem nebo jedním z těch návodů na to, jak být šťastnější, může být takové to asi často omílené jako umění radovat se z maličkostí. Prostě každý den si něco najít. Jo, přesně tak. Jo, ono to zní jako fráze, ale fakt to tak je. Je to podobné, čemu bych to přirovnal, no, jako takový to velký štěstí, to konečný, to definitivní a tak, co člověk hledá jako někde jinde, to je jako kdyby prostě někdo usiloval o to vypadat jako model, modelka a bude nešťastný s tím, že je tady a že žije v úplně jiných podmínkách, než tady někdo, koho sleduje na sociálních sítích. Mimo jiné, i tohle je ten zdroj té úzkosti, to srovnávání sociální, to, že jak to, že tady někomu je hrozně dobře a ono to samozřejmě je všechno velmi zkreslené. My máme jenom... Jo, takže taky by to znamenalo spíš, než chtít být jako modelka, prostě co uděláte pro to, abyste se cítila líp a abyste dobře vypadala. Prostě jako tady a teď, jako malý krok, jako tak, abyste se cítila líp. Takže to vlastně vyvolává i nějakou frustraci ty sítě, že si říkáme, že se všichni mají líp a jezdí na dovolený a vypadají úžasně a my ne. Přesně tak, no. Protože člověk tam jako nedává tolik fotek po ránu, jak vypadá, nebo v době největšího stresu, nebo tam nefotí každý den, když dělá to samý. Je to zajímavý zkreslení. Když se podíváte na fotky, tak oni opravdu mají tu tendenci nebýt reprezentativním výběrem vašeho života, ale nejvíc fotek máte vždycky jako s nějaký dovolený. Nebo, jo? A takže se stane, že někde třeba 3 roky žijete a pak si řeknete, já nemám ten byt ani vyfocený. A když jste v tom bytě 3 roky žila a já myslím, že ono to je podobné, že lidi dávají prostě na sítě svý fotky, ještě vybraný fotky z tý dovolený, takže to není jejich život. Jo? To jsou prostě jako nějaký momenty, které se právě velmi od jejich běžného života liší. Teď se mi nahrála na další otázku. Vy jste taky v nějakém rozhovoru řekl, že když si jako natáčíme ty dovolené nebo ty zážitky, což taky je takový fenomén doby, jak chceme plnit ty sítě, tak vždycky, když se něco děje, i třeba nějaká kulturní akce, tak vidím spoustu lidí, jak to sledují skrz ten mobil, skrz tu kameru. Takže to je taky špatně, že to vlastně neužijem a neprožijem to tolik, že bychom to neměli dělat, teda podle vás. No, jasně, no. Je to takový, že tak on to ani není stejný pole, když se díváte jako na svý děti, jak někde zpívají, nebo se snažíte ta tam a leckdy se ty lidi, ano, někdy to rozešlo a někdy se ani na to potom už tolik nedívají. Ale není to jako stejný pole, to je jako kdybyste jedla a přitom si takhle filmovala ostatní. Jako to, tam to totiž oddaluje toho člověka od těch dalších smyslů třeba. Jo, ten opravdu smyslový zážitek je, že se posadíte třeba někde v lese a teď postupně jako slyšíte ty ptáky a tak. A ne to, že se tam člověk jakoby posadí a teď to začne všechno natáčet. Takže bychom měli i trénovat všímavost, to je taky téma, kterým se zabýváte. Trénovat všímavost, přesně tak. A jak to jde? Jak na to? Těch cest je tolik, jako u všímavosti. Teď jsem... Nějakou nejjednodušší nám řekněte. Trénování smyslu. Jakože vlastně víc si všímat vůní, barev a tak dále. Jsou různý postupy, jak to můžete trénovat, aby se vůči tomu člověk stal citlivější, protože potom z toho světa, z toho jídla, který třeba jíte, máte daleko víc, když se na to zaměříte. Trénování toho, že se člověk může zaměřit na to, co je dobrý a ne na to, co je špatný. Trénování vděčnosti, že vlastně si
řekne vždycky pravidelně, za co je vděčný tenhle týden. 10 konkrétních momentů, které byly pro mě cestování, jako samozřejmě trénování všímavosti, protože vás to okamžitě přepne do toho režimu. Ptání, jo, vyptávání se. Naslouchání. U té vděčnosti bych se chtěla zastavit, protože to mi přijde jako vlastně hodně skloňované téma v poslední době. Přijde mi to docela moderní, že se o tom mluví. Jako skutečně je dokázáno, že to pomáhá nám cítit se objektivně líp. Když se napíšeme každý den třeba 10 věcí, za které jsme vděční, nebo si je v hlavě nějak jenom jakým způsobem se sumarizujeme. Stačí to takhle? No, je to docela ambiciozní každý den. Takže to nemusí být každý den. Taky hodně výzkumů se týká toho, že to lidi dělají jednou za týden. Uh-huh. Že si se píšou 10 věcí. V Oxfordu mají takový jako 10 prstů vděčnosti v rámci toho svého mindfulness-based cognitive therapy. A to je takový, že... Ale to musí být věci, které neřeknete příští týden. Já to nemůže být něco obecného. Jsem vděčný, že jako... je tady mír nebo tak. Jako, to je takový, jako jsem vděčný, že jsme byli s mojí dcerou na skvělém výletě teďka o víkendu, jako, že jsem poznal Tallinn a že jsem viděl Helsinky a jsem vděčný, že jsme si včera dobře zahráli karty s mým synem a s mojí manželkou. A jo, že vlastně to jsou nějaký konkrétní momenty a za týden to bude zase něco jiného. A když to děláte na týdenní bázi, tak to velmi jako zvyšuje kvalitu vašeho života a dokonce fyzický zdraví. To je prokázané. Mm-hmm. Že vlastně snižuje to riziko infarktu třeba. Jo. Na to jsou studie a vlastně je to tak jednoduchý. No. Vlastně vděčnost je přesměrování, to je trénování všímavosti, je vděčnost. Jo, protože vy přesměrujete pozornost vůči tomu, čeho by si třeba jiní lidi nevšimli a zároveň ale tím zlepšíte kvalitu života toho, komu děkujete. To je jako velmi univerzální recept. Jo, tak my někdy podporujeme lidi. Včera jsem to udělal jako s jedním týmem. Jo, pracoval jsem s nimi a podpořil jsem je v tom, aby si teda poděkovali za něco. Každý každému. Jo, ať najdou nějakou věc, za co ti v poslední době děkuju. A ono to vypadá triviálně, ale my na to nemáme čas. Takže vlastně tohle je úplně jednoduchý způsob, jak si teda zlepšit kvalitu života, když si jednou za týden napíšeme 10 věcí a dát si teda tu práci, aby to nebyly pořád ty stejné věci. No, specifické pro ten týden. Jo. Můžou tam být i věci, na které se těšíte. Jo. To je taky jiná věc, aby člověk vlastně si připravoval tu všímavost tím, že se na to těší. Jo, to je, jak jsem říkal, třeba s tou promocí nebo s koncertem, jo, tam je vlastně hrozně důležitý, aby lidi čekali, protože o to víc si pak váží to okamžiku, že to přišlo. A to nebylo jak ve fast foodu, že prostě tam přijdete a hned se to děje. Že je tam nějaká pouť, že prostě se těšíte, až dojdete k tomu místu, a ne, že vás tam někdo doveze, vy to vyfotíte a jdete dál. Natočíte a pak se na to nepodíváte, no, přesně, že ideálně, přesně. Jak jste říkal. Když jsme mluvili o té vděčnosti, o tom zapisování si, jak důležité je třeba psaní rukou? Pomáhá nám to taky nějakým způsobem si srovnat myšlenky? To je taky takový, asi to vnímám jako takový trend, jako že se o tom hodně mluví v poslední době. Já třeba ráda píšu rukou, od malička si píšu něco jako deníčky a vlastně mi to vždycky pomáhalo a teď jsem zjistila, že to je prokázané, že to může pomoct. Je to tak? Je to tak. Tak já bych tam odlišil takovou tu motorickou rovinu, že to děláte rukou, a o to, že se člověk vypisuje z nějakých věcí, což teoreticky byste mohla dělat i jinou cestou, ale když začnu tím druhým, tak emocionální psaní. Jo, to je takový termín emotional writing. Takový to, že si zapisujete, co pro vás bylo důležité, třeba i z hlediska negativních emocí, ale jako výborný je, když je to spojený s tím pozitivním. To je něco, co zkoumal výzkumník Pennebaker, tak to má prokázaně dobrý efekt na to, abyste se cítila dobře. Takže takový jako vedení si deníku. Mm-hmm. Jo. Ale ten deník je jiný, když je to prostě někde na cloudu a když je to ten váš deník, kdy opravdu... Je to stejně odlišný, jako když čtete reálnou knížku a když ji čtete z Kindlu. Jo. Je to zážitek, že se to vlastně převádí do nějakého předmětu. Jo? Že je to takový, že třeba kdybych něco napsal, čeho se chci zbavit a udělal bych to, že to napíšu a pak to roztrhám a hodím to do ohně, tak je to jiný, než když to napíšu a smažu to. To není něco zdáš. Zase taky jsou jako studie o tom, že ten rituál, ten fyzický rituál, teďka se odkazuju hodně na Weissmana, třeba na knížku Rip It Up, kde o tom mluví. Ten fyzický rituál je hrozně důležitý.
Takže to, že si vezmeme ten nějaký deník a to, že prostě si vezmeme tu tušku nebo propisku a prostě rukou to zapíšem, ano, že to má význam. Ano, prostě. Je to takový retro, jo, ale vlastně je to jiný. Jo, je to, a taky se to nedá tak snadno smazat. Jo, že si myslím, že vy to pak někde máte uložený. U malých dětí se dělá taková jako léčba fobii někdy pomocí strachojedlíka. Jo, a to je takový to, že když se to dítě něčeho bojí, tak ono si to poznamená, že se třeba obává zkoušení ve škole nebo svého nějakého souseda, tak se napíše ten jeho strach na papírek s maminkou, někdy s tatínkem, to dají do toho strachojedlíka, což je taková jako figurka, která má takový jako ústa na zip, tak to tam takhle dáte, zavřete. A ráno se to dítě probudí a co se nestane, ten strachojedlík to sní. Jo, že prostě společně s maminkou to otevřou, s tatínkem otevřou a teď zjistíte, že už to tam není, že to strachojedlík. Jo. A pro ty děti je to takový silný zážitek, jako že vlastně se s tím strachem, který maminka v noci jako vyndala, že se něco stalo. Že je to vlastně, pro děti fungují tyhle ty jako rituální věci. Já si pamatuju, jak jsem, když jsem byl jako vedoucí na táboře, tak jedna z věcí, jedna z intervencí, kterou jsem tam vymyslel, protože tam bylo víc dětí, kterým se stejskalo, že jsme jim dávali pilulky na proti stejskání. Jo? A to byly nějaký normální tikťaky, jo? Ale vždycky tam byla fronta těch dětí a jak si vzali tu pilulku, tak si jim přestalo stejskat. Samozřejmě to je taky jako placebo, ale funguje, vlastně funguje. Když se ještě zastavíme u toho štěstí, lidé jsou prý nejvíc šťastní jako malé děti, nejméně šťastní jsme ve 40 až 45 letech podle výzkumu a pak už to jde zase nahoru. O tomhle jste hodněkrát mluvil v médiích. Mě by zajímalo, proč jsme vlastně šťastnější ve výsledku ve fázi, kdy stárneme, protože po 45 letech vlastně nabíhá ten proces stárnutí s větší intenzitou potom. Vážíme si víc nějakých obyčejných věcí? Myslím si, že jo, jsou samozřejmě lidi, kteří jako čím jsou starší, tak jsou rezignovaní, ale statisticky to tak vychází a myslím si, že tam je víc věcí. Například to, aby bylo zdraví zdrojem radosti pro člověka, který je zdravý a nezažil, že má nějaký zdravotní potíže. Jako teprve vlastně ty zdravotní potíže a to, že to není samozřejmé, vede k tomu, že ten člověk si toho váží. Jo? Takže vlastně často si teprve dodatečně začneme vážit některých věcí, které byly ale trvale přítomné. Jiná věc je, že už člověk není tak vytížený tou prací. Že my jsme v jednom kole, třeba v těch 40 a vlastně teprve později se člověk víc nasměrovává třeba na rodinu a na jiné aktivity, všimá si i těch menších věcí, chodí na procházky a tak dále. Je v tom hodně věcí, které jsou spojené s tím, že pro některé lidi je to paradox, vlastně ten člověk je víc nemocný, vlastně méně se dokáže propojit jako s těma s tou prací, ale pokud je člověk v jednom kole, tak vlastně nemá vůbec čas na to si uvědomovat, že je vlastně, že by mohl být spokojený. Tak možná je to tím, že už nám třeba taky odrostou děti a už nejsme v takovém tom úplně největším koloběhu práce malé taky, děti. Taky. No. Každopádně zajímavý výzkum. Jak moc naše štěstí souvisí s majetkem, s penězi? Jsme biznesové médium, souvisí to s bohatstvím? Do jaké míry? Jo, tak já jsem někde referoval o tom, že ta souvislost moc není a myslím si, že já moc nečtu komentáře jako v diskuzích, ale že mi to pak ještě někdo posílal i na e-mail a tak jako, to je takový vždycky citlivý téma, protože já, když tam není silná vazba, tak to neznamená, že do určitý hodnoty to není důležitý faktor. Je prostě to, aby člověk mohl jít na dovolenou, aby netrpěl hladem, aby prostě někde bydlel. Takže jako ze začátku pro takového studenta to, že si najednou začne vydělávat, jako hodně rozhodne o jeho životní pohodě. Ale vlastně od určitý hodnoty, kdy už prostě jako se najíte a jedete na dovolenou, to byste jako si dala dvojnásobně větší porci, nebo abyste si pořídila letadlo, nebo teď to zjednodušuju, ale prostě je to tak, že od určitého momentu už to moc velkou vazbu na štěstí nemá, jo, nízkou vazbu. No. A naopak můžeme být šťastnější díky tomu, když se budeme zbavovat věcí, nebo i majetku třeba, že takový ten minimalismus, to je taky takový trend dnešní doby, no, jak jsme vlastně přehlcení vším možným naší společnosti. Tak hned několika způsoby
zjednodušení je určitě dobrý. Jo. Když budete mít několik chalup a ještě se budete starat o několik aut, tak vždycky je něco, co musíte v tu chvíli řešit. A pak je otázka, a má smysl jako mít chalupu, na kterou jezdíte tak málo, není lepší se po každý podívat někde jinde a zaplatit si hotel. Takže v něčem je to zjednodušení, aby nebylo těch starostí tolik. Já si pamatuju, jak jsem si mi jednou stěžoval jeden člověk, jak prostě hrozně drahý palivo do letadla. Měl soukromý letadlo, tak a fakt mu to dělal starosti, jak se směnila. Co já také takové starosti nemám. No. Ale jako když se chci někam dostat, tak si můžu koupit letenku. Jo. Takže ono to potom váže jako spousty energie a když se zbavujete těch věcí a nemusíte to hlídat a přemýšlet o tom. Jiná věc je, že vlastně vy tím můžete dělat někomu radost. Jo. Takže to, že někde dáte oblečení, který už nenosíte na charitu nebo že někomu něco předáte, protože si myslíte, že v tu chvíli on má z toho větší užitek. I tohle tam může být jako zdrojem radosti. Jo? Takže to zjednodušení určitě i ten dobrý skutek se to může snoubit. Závěrem mi dovolte ještě takovou osobnější otázku. Kdy vy jste byl nejšťastnější? Nejšťastnější? To je velmi těžký jako porovnávat štěstí jako svýho dětství. Já vám řeknu řadu těch, já jsem tady zmínil třeba fakt jako šťastný okamžik z poslední doby, jako takovej, který se mi jako bude zjevovat ještě, byl, když jsme byli v Itálii teďka tenhle měsíc, že jsme tam měli jako vilu kousek mezi Gardou a mezi Veronou a celá rodina, kterou mám po celém světě, se tam sjela, byli jsme všichni dohromady. Tam bylo tolik krásných okamžiků, takže vysloveně si vybavu, jak jsme si hráli jako honičku v bazénu a prostě byli jsme tam všichni a prostě byl takový krásný den. Vybavuju si okamžik, kdy jsme tam byli na výborný večeři a povídali jsme si jako hezky. Teď si vybavuju ten vejlet, co jsem měl s dcerou. Teď se těším, a to je, myslím si, že budu taky šťastný tam potom do Oxfordu, to mě čeká jako teďka v sobotu zrovna na letní školu mindfulness. Já myslím, že jako není nutný hledat ten jeden okamžik, aby člověk nostalgicky nespomínal, jo, to když jsem byl mladý, ale že je dobrý se vždycky podívat, jako kdy jste byla šťastná poslední týden a kdy vás šťastný okamžiky čekají nejbližší týden a člověk by měl umět vyjmenovat i to velký štěstí v těle z těch jako malých intervalech. A pokud vlastně ho nevidí, tak když jde udělat tak málo pro to, aby stačí se jít na sluníčko, jako projít a chvíli jenom být v přírodě, jak jsme se o tom bavili. Vy jste přes 20 let učil na filozofické fakultě. Nestýská se vám potom? Nezačnete znovu učit třeba? No, začnu teďka. Vlastně to bude teďka 30 let akorát. 30 let, co jsem tam nastoupil jako odborný asistent a externě už, ale čekají mě přednášky tenhle semestr. Dal jsem si takovou 3letou pauzu a nějak se mi potom stejskal. Občas se mi zdálo dokonce, že přednáším, tak jsem si říkal, tak si to zase do toho svého pracovního portfolia zařadím. Kolik tam budete mít hodin? Víte to už? Jo, já si tam dám jenom psychologii, koučování a vyjednávání. Tam budu mít ještě s kolegyní, takže to budou takový jako dohromady 3 hodiny každý den. Tak ne moc, ale bude to zajímavé oživení zase té práce, kterou dělám. Poslední otázku tady dávám všem hostům. Náš pořad se jmenuje Flow Balance. Bavíme se o work and life balance, o sladění pracovního a rodinného života. Tak co vy děláte pro to, abyste to sladil dohromady, abyste byl spokojený a šťastný? No, střídám ty úseky, kdy hodně intenzivně pracuju s úsekama, kdy mám takový jako retreat, takový odpočinek. Jo? A to je zrovna vidět na tom, co jsem říkal, že mě teď čeká týden na té letní škole mindfulness. A to bude týden pro mě, kdy prostě si tam budu chodit, přemýšlet si o něčem. A je to plánovaný čas třeba s dětma. Jako pro mě nejlepší chvíle, jako každý rok, když jsem intenzivně, já mám 4 děti, ale když jsem intenzivně s každým z nich zvlášť. Jo? Ale třeba jako to tež s manželkou teď nás čeká. To budeme mít po druhý v životě. Dneska je úterý. V pátek máme po druhý v životě individuální lekci v tanci. My chodíme do tanečních, ale říkali jsme si, že si vezmeme jako i individuální lekci a že si projedeme všechny tance. Tak vlastně si plánuju takovýhle okamžiky, aby člověk nedělal jenom věci, které má na to do listu, to by se z nás staly stroje na plnění úkolů, ale aby jsme prostě jako měli ty wishlisty a tak si je postupně realizovali.
tak to je pro mě jako představa work-life balance. A taky asi učit se něco nového nás taky dělá šťastnějšími, jsem to slyšela. Je to prokázané? To je prokázané. Vlastně z poloviny štěstí, který můžeme ovlivnit, jo? Protože my vlastně z části nějakých 50% štěstí máme daný geneticky, z 10% je to daný vnějšíma podmínkama, v kterých jsme, a jenom těch 40, nebo jenom, to je vlastně hodně, 40% je v našich rukách. A z těch 40%, 20% můžeme zařídit tím, že pořád se něco nového učíme a dáváme si pořád nějaký rozvojový cíle, co chceme zažít, co chceme vidět, co vlastně bude jinak za nějakou dobu, až se třeba uvidíme jako v našem životě, aby člověk se pořád někam posunul, a ne aby to bylo taková jako obsese a že prostě mu je špatně tady a že musí se něco naučit a jinak, ale aby měl radost z toho, že pořád jako něčím ten život obohacuje. Takže je fajn, že to vlastně máme do velké míry ve svých vlastních rukou, to rozhodnutí. Přesně tak. Tak my moc děkujeme za rozhovor a za všechny rady, praktické rady. Díky moc. Rádo se stalo. Naším hostem byl Radovan Bachbouch, psycholog a taky coach.